útočníků. Rozhodl nakonec, dojel si tam ještě obránce, ale ten důraz byl od začátku u Klimka a Hamiltona, tuším. Takže tam ta jednoduchost a přímoťanost byla. Také co by střelec. Docela by mě zajímal váš výraz v obličeji, když se oznamovalo, že jste byl střelcem branky. Tak já jsem věděl, že jsem se ho poslední dotkol toho puku, ale jako tak střelec, nestřelec, no naposledy jsem se dotkol puku, tak ho připisujeme, já jsem rád samozřejmě, ale že bych to střelil.